Ahoj všichni. Dneska se ponoříme do toho, jak se Jackie Chan stal hvězdou v Severní Americe díky jeho kultovnímu filmu Rumble in the Bronx. Jste připraveni na pořádnou jízdu? Tak jdeme na to. Za prvé, Rumble in the Bronx nebyl jen tak ledajaký akční film. Je to příběh Ma Hongkeng, policisty z Hongkongu, který přijíždí navštívit svého strýce do New Yorku. Co začíná jako obyčejná návštěva, se mění v šílenou jízdu plnou pouličních gangů, kradených diamantů a nebezpečných zločinů. A víte co? Jackie Chan použije svoje legendární bojové umění, aby ochránil obchod svého strýce a postavil se zlu. A teď to zajímavé. Přestože se film odehrává v Bronxu, natáčel se ve Vancouveru. Pro filmaře to byla pořádná fuška, aby vytvořili atmosféru Bronxu, ale povedlo se jim to. A Jackie? Ten je známý tím, že svoje kaskadérské kousky dělá sám. Během natáčení si zlomil kotník, ale i tak pokračoval v práci se sádrou. To je, co já říkám, oddanost. Film měl premiéru v roce 1995 a Rumble in the Bronx se stal okamžitě hitem po celém světě. Trhal rekordy v návštěvnosti v Hongkongu a slavil úspěchy v Číně, Japonsku a Jižní Koreji. Ale ta pravá revoluce přišla s uvedením filmu v Severní Americe v roce 1996. Hned první víkend po premiéře se vyšplhal na vrchol žebříčku tržeb a kritici se nemohli nabažit Chanových akčních scén, skvělého humoru a jeho nakažlivé energie. I když někteří kritici poukazovali na slabší příběh a dialogy, adrenalinové akční scény a Chanův osobní šarm dokázali zastínit jakékoliv nedostatky. Tohle nebyl jen další kasovní trhák, stal se z něj kultovní film. A nesmíme zapomenout na jeho odkaz. Rumble in the Bronx. Vyšel na VHS i DVD v mnoha verzích, včetně těch s novou hudbou, anglickým dubbingem a bonusovými scénami. Ale pokud máte radši originál, tak necenzurované verze vám nabídnou autentičtější zážitek. Popularita filmu se s postupem času nezmenšila. Vysoká sledovanost v britské televizi dokazuje, že Chanova unikátní směs akce a komedie baví diváky napříč generacemi. Rumble in the Bronx byl pro Chanovu kariéru zlomový. Znamenal jeho průlom na severoamerický trh a inspiroval novou generaci filmařů. Film upevnil Jackieho Chana jako hvězdu akčního žánru. Takže až budete příště sledovat Rumble in the Bronx, vzpomeňte si na všechnu tu tvrdou práci, oddanost a neuvěřitelný talent, které stály za jeho vznikem. Jackie Chan si nepodmanil jen Bronx, získal si srdce diváků po celém světě. Díky za sledování. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a kliknout na zvoneček, abyste nepropásli další videa. Uvidíme se příště.